jsme to nedělali tak složit. To už takhle je to složit. No, ty jsi normálně flétnist. Smálně, jo. Počkej, čeho mě na ESO? Nemám. Tak stojím já. Já se stojím. Yeah. Jo, teď si někdo vezme dvě. Jo. Jeden zase, jo. No, já to hraju na tebe, 4. Oh, no. Já nemám. A ty to padne na tebe, ty. Jeden balej. Počkej, hej, a já. Zase to je taková kule. Stojí. Ještě kule. A to byl králíka. A on takový králíka. O, a ty s tím malárem nebyš do dětka, no co? A já dám na žaludy. Tak já mám žaludy. Já nemám. Já nemám. Jo. Ještě já. Červený. Podek. Nemám. Máš chvilka, no? Jo, a ty mu zelený. Já si vízlo. A já dám kule. Taky kule. A bereš dvě. Těm, ale já jsem to nějak naučil, veď, na jedno. Z ničehož nic. Já dám pilka a řeknu zelený. Maj zelený. Mám zelený, ale zbytečně, jo. Podívej se, že jsi měl krále. Mohl si tam hodit krále. Ono by to vyšlo na stejno, já bych měl taky zelený, ale... Takže... Myslíš se... Přemohla, že chceš paní kadeřnici, když se nocí a dneš. Kdo? Plánka? Ten technolog jsme tu přestali do vlásky. Teďka to nejhorší, tu máš to za sebou, Karolínka, taky. No já nemám zelený, ale mám pilku. A nemáš dělíku? Nemám. Tak máš pilku. Pilku. Tak já nemám kule. Já nemám kule, já mám červený. Ty nemám. Líbí. Tak já mám červený. Já mám červený u krále. Já nemám. Ty máš krásný, já mám červený u svíčku. A já dám zelený. Jsi dobrý. A já mám taky svíčka. Ach já. Ano, beru dvě. Tak si je vem. No tamhle jsem tě už vyndal. Tak. Jenom jednu. Jsi mi je měl dát. Jak to? Dvě, ne? Tady je sedmička, no to je jedno. Tak hraj. Červený. Asi to v jedný ruce blbě poskládám. Tak co, máš červený? Ne. Tři lízni. A já dám zelený. Nech to, Karle. To moje. To není tvoje, polož to. Zelený. Stojím. Stojím, no. No počkej. Ještě tam mám. No, tak se předveď. Nemáš, no tak si lízni. A znova zelený. No tak. Vyhrál jsem. Stojím, klidně. Sičáku, jo. Já taky stojím. Ty ne, ty si nemáš, tak si musíš jít. Ale já mám žaludy. Tak je tam prskni. Prsk! Ty to vidíš, jo. Ano. Červenka, to byl pekas. Znala si ho. Červenku? Znala si ho. Půl ruku červenku. Stojím. Žaludy bych tam viděl. Já bych tam dal ty červený, jak jsem chtěl původně. Já bych tam dal osmičku. A já bych chtěla tam... Ale osmičku máš. Mohla si dát žaludovou osmičku. Ne. Ne. Tak promiň. Já bych tam chtěla vidět svoje kino.
Takže, pol roku. Počkej, hraju jaký. Vyběr, ty jsi cel. Stojíš. Kule. A co mělo spát? Vůbec nevíš, co tam ten trhu bude dělat. Několik rozumů? Nemám. Ať si poradí sám. A červenka, já ho tam chtěl původně. A teď nemám. Ještě dvě, jestli nemáš sedmičku. Já jsem skončil. Už jednu. Zelená sedmička. Takže takhle, hraj. Zelenýho bratře. Dávej si pozor. Pomáhám mu. Stojíš? A nestojí. Stojí. Ano. Anže vzala ještě do zástěry a pospíchali, aby se v té krakonožské zimě měla všechna. Kdo chce, my nechceme, nechtej ty panenky. Co tady blbneš s tím pendrekem? Nevypítni si v oko, Kájo. Vídeš? Já nemám. Já mám. Teď vám ukážu. Stojíš. Ano, ale teď vám ukážu. Na pilka a žanzy. Stojíš. Aha. Pane. Já dám pilka a řeknu zelený. Teď vám dám moje hoši. Sladký. Šest. To je raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. To jsi nám dala. To jsou hoku zlaté. To bychom zaplakali, když se. Teď máš trošku hektanu. Někdo na to hraje, někdo ne. Víš, co je hektan, Klárko? To, co máš všechno v ruce. Zelenka, to byl pekař. Pekař. Stojíš? Pošli sem se tady. Čo? Žaludy. A co takhle žaludy? Tatínek má hodně filků asi. Já bych dal kule. Můžu dát tohle? Můžeš. Zelený. Děkuju. Máš? Nemáš. A jo! Prostě nemáš. Tato, jsi vyhrála, ne? Jo, i ty, a jo. Kámo, vyjdejte z té pusy. Jsi radosti. Co dělají vítězové? Klef. Klárko. Večerníček. Dobrý minutu.